Tak, zdravím a vítám vás dneska na streamu. Zkontroluji se mikrofon v začátku jako vždycky. Tak, zdravím a vítám vás dneska na streamu. Jo, vypadá to, že to je v pohodě, dvoze čau. Čau čau, z začátku zopakuju to, co jsem minule řekl na tom půlhodinovém streamku z Football Manageru, ten, který jsme trošičku dřív ukončili. Takže to zopakuju. Už se nacházíme v první lize. Posledních pět kol, myslím, že jich bylo pět nebo čtyři. Možná, že to byly jenom čtyři poslední kola. Jsme hráli takto. Asi to bylo pět, že jsme hráli s tím Znojmem. Vlastně tady už je přátelák, takže to bylo čtyři. Trošku jsem se o to zamotal. Takže tady od Znojma vlastně tyhle čtyři zápasy jsme neviděli. Rozhodl jsem se z toho z důvodu, že přece jenom tam už v úvozovkách bylo jasný, že bychom mohli postoupit z prvního místa. A tudíž jsem se rozhodl, že další stream rozjedem už z první ligy. Nakonec těmhle dvouma prohrama, co jsem si za kamerou způsobil, tak jsme nakonec postoupili z prvního místa. Ale měli jsme úplně stejně bodů jako Jihlava. Jihlava nám do první ligy postoupila ale taky. Což znamená, že první zápas v první lize budeme hrát zrovna s Jihlavou. Takže se můžeme ukázat v dobrém světle a doufejme, že porazíme Jihlavu. No a co se týče nároďáku, tak v nároďáku jsem odehrál ten dvojzápas s Finskem. Oba dva jsme vyhráli. Myslím si, že to není soupeř, na kterých bychom se potřebovali podívat. Takže tohle se stalo vlastně za kamerou. No a teď se musíme vrhnout na přestupy, nějak posílit náš tým. Náš tým vypadá poměrně fajn. Vrátili se nám dva hráči, jo, tohle je samozřejmě nároďák. Ale vrátili se nám dva hráči z hostování, což byl Přichystal, což je teď náš druhej nejlepší hráč. Takže pravý křídlo, a možná ho hrou vlevo, uvidíme. Ne, vpravo. Tak budu na něj sázet, no. Jinak náš tým se vlastně nějak nezměnil. Což znamená, že máme ale akorát ještě hodně hráčů. Takže někoho už jsem poslal do juniorky, jako byl Farid, Garagic, Tijani, ten k nám přestoupil, ale moc jako potenciálně na to není, jak jsem poslal do juniorky. No a od Berta tady mám přichystaných pár přestupů, nebo spíš pár men, na který bychom se měli podívat. Naše pozice, dvě, nám stačí dva hráči, který by přišli do našeho týmu. Tak je to SOZ, nějaký ten útočnější záložník a stoper. To jsou jediný dva posty, které potřebujeme, takže vezmem to podle toho, jak mi to Bert napsal. To jsem napsal blbě, ale dobrý, ono mi to našlo. Tak, no. Budeme scoutovat, protože já u nich potřebuji znát potenciál a aktuální schopnosti. Takže to hezky jakhle vezmeme po pořadě. Tenhle by se mi hodně líbil, tenhle vypadá velice dobře. 500 000, no. Aspoň co se týče pozic, tak si myslím, že by byl ideální. Půjdeme dál. No, ty už se normální záložníkára nemůžeš, ale vyskoutujem tě. Další hráč Jablonce, OK. Ty bys byl, no 80 tisíc, to by bylo docela fajn. Ale otázka je, jaký bude mít schopnosti a potenciál.
ty seš defenzivní, no tak by se teoreticky jako udělal. 22 tisíce mám ze Žiliny, ok. Scoutovat. Jsem to napsal blbě. Tohle jsem se ještě dosadil já a ten by mohl teoreticky být dobrý. Z Olomouce. Voze, kdyby tě někdo samozřejmě napad, tak stačí napsat. Ještě tady mám tři stopery a můžeme se vrhnout dál. Už to je hrozný jméno, to ani nebudu vědět, jak mám číst. Tady máme Jakub Kivor. Polák, ok. Spartan dokonce, jsem ani věděl, že hraje v Spartě. Ale tady už jsme máme potenciál, to je docela málo. Jenom tři vězíčky tady na prd, no. Abych potřeboval, kdyby nejlépe začínal se na MF kolevej, ale nevadí. Já se co se týče jako nakupování hráčů, tak se v tom lehce taky ztrácím. Takže i proto jsem oslovil Berta, aby nám napsal pár men, ten přece Českou ligu sleduje daleko víc. No, jinak tady jako fakt jinak netuším. Podívat tady, jestli nám někdo nevyrost v juniorce. Další útočník, ale nemoc dobrý. Tady jako ještě Hanus, ale zase, je to útočník. Útočníky nepotřebujeme. Ještě přemýšlím, jestli by mě někdo napad. Chtěl jsem se podívat, jestli tady je třeba ještě... Přece je to sice útočník, ale jestli je tady třeba TVS, protože... Jo, je tady jako manažer, ok. Já jsem právě myslel, že by tady mohl být ještě jako hráč. A mohl bys být, kam? Ty bys mohl být asistent manažera, ty bys... Vezmeme TVS jako asistenta. Koho máme jako asistenta vůbec my? Čekaj, kde co je s tím zaměstnanci? Sportovní ředitel, to ne. Mám vůbec asistenta manažera? Jo, máme. Petr Maler. Nebo Petr Maler. Koupneme se na něj. No to normálně ani nenajde. Můžu se na ně podívat někde jinde. Vše. To by mohlo tady. Reputace 1,5 hvězdičky, ok. Ale zkusíme ze srandy. Čekaj, můžeme zkusit ještě Diego Maradonu, ten myslím, že tady je taky. Sportovní ředitel by mohl být u nás. Nemá tým. Přistoupit. No, tak bohužel to nezajímá. To zkusíme toho TVZ jen tak ze srandy. No, tak ten kanálky nepůjde, nevadí. Necháme to tak, jak to je. Můžeme se vrhnout dál, přiblížit se k tomu zápasu s Jihlavou. Ještě...
Čau, čau, vítám tě tady. Shadowfizzle.cz. Snad jsem to přeci dobře, kámo. Ještě tak se omlouvám. Tak, vypadá to, že se nám hráč vrátil ze zranění, to je fajn. Tak, ještě 2,5 dne zhruba do zápasu. Myslím, že Rafi se dokážem vyhrát. Přece první 3 kola máme docela lehký soupeře. Tak jsem zhruba, jak si počnem. Pak tam máme Plzeň a Spartu. Tam si myslím, že to bude o trošičku horší. To musím říct, že už že tohle simulování, nebo spíš to čekání, jestli to nám čte další den, je fakt poměrně zdlouhavý. Tak koukám tady, nebo spíš jsem koukal ještě na hráče, který bych mohl vyskautovat. A napadly mě ještě 2.
se na ně podíváme. Ale asi až po zápasu s Jihlavou. Takže... jsem zvědav. No a nevím popravdě, kdy... nebo spíš jak dlouho bude trvat, než nám náš scout vyskautuje hráče. Takže v Záhře bude celkem dobrý záložník. Ale ok, kouknu na něj. Marie, myslím, že se jmenuje, ok. Ale mrknem na něj. Tak, analýza, to nás úplně netrápí. Kouknám na ní teda rovno, ať na to nezapomenu. Takže Záhřeb. Už mi to nepíše. Záhřeb. Počkej, jsem napsal na Záhřeb. Kdo se to píše? Snad to. Asi neumím psát Dynamo. Já to neumím snad napsat ani. Tak napíšem Chorvatsko. A dáme Chorvatsko. Tady budou jejich nejlepší hráč. Dynamo. Jo, oni to mají aha, ok. Ok, už. Tak moje chyba. Vezmu hráče. Takže podle věku. Tak který má 18, to by tak odpovídalo. Antonín Marin, ale on má, on je za 9,5 milionů, to je opravdu hodně. A my máme rozpočet jenom milion. Takže bohužel nic. Mě napadl ještě ten Christian Friedek, ale já nevím, kolik může stát, no, 145. Jako dám si ho do dalšího výběru. Zmátl jsem se Dynamo jako normálně u Budějovic a ona nenapadlo, že to můžu mít zahraničí s někými. Že moje chyba, no, moje chyba. No každopádně náš, myslím, no aspoň spíš doufám, že teda jeden z těch záložníků vyjde, ale spíš by mě zajímal ten stoper, no, jako ze stoperu mě skutečně jako nikdo nenapadá. Z České ligy jako určitě ne, nevím jak jsou na tom, můžeme se kouknout třeba do Bratislavy, jestli by tam neměli někoho pro nás.
Tak, co se odehrálo za přestupy? Saul šel do Barcelony za 100 milionů, to je pořádná pálka. Mané šel do Realu Madrid za 94. No, jinak... De Jong? Jo, ale ten šel do Barcelony, jasně. Semedo šel do United. Eden Hazard šel do Manchester United, to je zajímavý. Kdo u nás se nic utrácel? Za 2,5 milionu Plzeň někoho přivedla. 6 hráčů nakoupili. Když pravda, dva z nich jsou koukám volní. A my zatím příchody 3, no. A zatím jako v pohodě. Tak, to je fajn, že se dokončil skautování hráče, ale my jsme tohle hráče jako nechtěli. Baltel nechcem. To je všechno. OK, super, díky. Tak, první kolo Fortuna ligy začíná. No a vyhrála ho mladá Boleslav. Komličenko dal gol. To je fajn. Koukneme se teda ještě do Slovenska. Na Slovan Bratislava. Oni taky hrajou Fortuna Ligu v Slovensku. Tak. Slovenská první liga, takže Bratislava. Máte tady někoho, kdo by se k nám hodil? Mám si to podle pozic. Tady hra Čech, jo, dokonce. Ale... 517 je moc. Tady můžeme zkusit vyskautovat nějakého Argentince. Milion, to je moc. Jsi pro změnu starý. To taky. No nic. Tak to necháme být. Zůstávám u toho jednoho. A čekáme zatím, než se nám vyskoutou tamtí hráči, no. Tak, aktualizace v žebříčku, Češi spadli o 3 místa. OK. Pochválíme chvíli za trénink. No, viděl bych to, že od nás odejdou 3 hráči, no. Naši 3 nejstarší hráči. Blbý je, že jeden z nich je zase stoper, takže my bychom ty stopery potřebovali nejlépe 2. Hej, Ludečko, kávaj, hele, bylo to čau, čau. Díky, že jsi přišel. Tak, zápas dělou se nám blíží, koukneme se na naší formaci, no, na naší jedenáctku, která naskočí do prvního zápasu v první lize.
protože my jsme v tom tam měli asi dva hráče zraněný. Tak to musíme zkontrolovat. Tak už jsem tam měl koukat druhý zápas vpravo s Teplicema, tam už to bude pro nás těžší a těžší. Nabídka s Litvou hral přijmout, není problém. Bude vyprodaný, jasně. Teď se utká s bývalým klubem, to je pravda. Chce 20 zápasů a my ho chceme ale prodat. No a trošku blbý. Nabídne mu klubům. Berte čus. Tak, takže Eichmann by od nás mohl odejít, pak Pavlíka bych rád prodal. Dáme na přestupovou listinu. Ale je to otázka, no, proč přece nemáme stopery. Takže v tom bude menší problém. No a pak tady ty bys mohl odejít. Takže nabídnout kůvu. A poslední kdo by měl odejít je nejspíš Škoda, protože fakt v tom útoku máme strašný přetlak. Přetlak hráčů. A bohužel teda nikdo z nich nedává góly, takže to je pro nás trošku smutný. Tak a tím jsme se zbavili 4 hráčů, ještě vlastně Soukup. Nebo Soukup teda, protože pravých obránců máme 3, tak 2 by nám určitě mohly stačit. Ale už je mezi náma. Přestupil vlastně už seš. Takže už je čau. A Magedu se necháme už jenom z důvodu, že je to furt náš nejlepší hráč. Ačkoliv má 36, tak věřím, že góly bude dávat. Tak a blížíme se k prvnímu zápasu. Jinak berte už všechny ty hráče, co jsem psal na Discord, tak už scoutuju, takže už jenom čekám na mýho scouta, co mi o nich řekne, jaký mají potenciál, jak jsou na tom teď. To už od nás někdo někoho koupit. Tak. Myslím, že 5000. To je fajn. Já se pro jistotu jenom kouknu. Ty jsi levý křídlo. Jestli máme, kolik máme levých křídel. Takže tam teď hraje Fabry. A teoreticky by tam mohl hrát ten Přichystal, takže vlastně dvě máme, no. Dvě máme, to je v pohodě, takže asi kámo můžeš odejít. Zkusíme
250, to není zase tak velký navýšení. Za přijatelný OK. Tak. Myslím si, že hlavní věc, která nás bude zajímat, je, aby jsme nesestoupili z první ligy, takže potřebujeme sbírat body. Kam Baník? V Baník ve Hložek? Wow. Sparta pustila do Baníku Adama Hloška na hostování. Ale stejně prohráli 5-1 nad Slaví a Sparta prohrála svůj první zápas. Mariga, 32 let. Kolik má? Počkej, 245 000, no. To asi nebude nic pro nás. Jo, ještě jsme se vlastně nepodívali, kdo se stoupil z první ligy. Se musíme podívat. Či já takhle nepoznal. Vypadá to, že asi Opava klesla. Jsem sbírat body, no, přesně tak. Česká druhá liga. Já jako nevím, kolik bych jsme potřebovali bodů, aby jsme se udrželi v první lize. Ale jinak koukám, že tady spadla Opava a Bohemka. A místo nic jsme teda postoupili mezi hlavou. Tak tady si myslím, že ta Bohemka mu to mohla mít snadný. Uvidíme, až tam jsou ty Budějovice. Snad se druhou sezonu seberou. No a máme tady první zápas, dřív se říkal okolo 30 bodů, a teď máš nadstavbu 30 bodů, no jako snad je to reálný, budeme jako doufat. Myslím si, že bychom měli porazit na 100% oba zápasy s Jihlavou a oba zápasy s Karvinou. To si myslím, že by měl být jako cíl. Což je 12 bodů, to je téměř půlka. A se Slováckem, no, bych rád vyhrál oba zápasy. Mi přijel jako asi 3, možná ještě... Musím se podívat. Podívám se ještě, kdo by tam mohl být pro nás jednodušší soupeř. Když to vezmu od spora, tak Karvina, Slovácko, Dukla, jsou 3, teoreticky Příbram je 4, Jihlava 5, čili těchto 5 bychom vyhráli, tak to máme 30 bodů. Jo, ještě v nastavbě, jasně, no. Takže kdybychom těchto 5 týmů, co si myslím, jsou možná ještě Zlín jako 6. Co berte, já myslím, že to je asi 6 nejlehčích soupeřů jako proti nám. Ale nejsem si jistý, no. Kdybychom porazili těhle 6 tým, co jsem teď jmenoval, tak bychom měli 36 bodů. Myslím, že to je docela slušný.
Ale nicméně to vidím první zápas a hned prohrám. To, co jsem teď řekl, bude hned na prd. No, to je dost možný, Berte. Ale jdem na to. První zápas s hlavou. Jdem si pro první tři body. Aspoň v to budem doufat. Naštíme se. Kříž má červenou kartu. Tady tam půjde Sedlák. Teda pryč. Levej záložník. Teda levej obránce jsem chtěl říct. Půjde Helešic do prvního zápasu. Jinak on je dokonce horší. On je dokonce horší než Soukup. A Soukupovi je 16 let. Má 3 hvězdičky aktuálně a potenciál 5. A Helešic je mu 22 a má jenom 2 hvězdička potenciál, jenom 3. Takže si myslím, že jsme to trošku podcenili, koupí tohle hráče. Ale myslím si, že náhrada za Soukupa bude dobrá. Tak. Doplníme si tam obránce. Teď jeden záložník už tam je, tak Rusek. Kolik je kámo tobě? 22, tak to ti šoupnu ještě do juniorky. To ti šoupneme ještě do juniorky. Co nám tady úplně napleteš? Mám druhý útočníka. Jo, akorát my sem chceme Mageru. Ale berte v pohodě, ale taky ne. Proto je teď scoutu. A jako posledního vezmeme tebe. Tak. Kolik má Fabry? Ten má 2. No. Jdem do zápasu, pojďme doufat teda v první 3 body. Ale se nová tady chytlo proti nám. Tak pojďme kluci. Pojďme si pro ty 3 body. Ale faul. Faul, pane rozhodčí, penaltu. Čekaj, cože? Že by opravdu jsme šli kopat penaltu? Čekaj, video rozhodčí, to jsme v druhé lize neměli. Tak pozor. Rozhodčí se jde podívat. No to jestli nemáme kopat penaltu, že by. To by byl docela dobrý start. Co pane rozhodčí? Co jste vykoumal z televize? Že to bude penalta, ojeje. Tak, kdo bude kopat penaltu? Rybička nám přichystal. Já bych dal Krejčímu. Ale půjdeme na jistotu, takže necháme přichystalovi. Půjdeme na jistotu. Naše posila, která respektive hráč, který se vrátil z hostování, proměňuje a vedeme 1-0. Že by rozhodčí mohli být na naší straně, protože jsme se vrátili do první ligy, tak by na nás mohli být hodní těch prvních třeba 5 zápasů. Čtvrtý a pátý zápas hráme ze Spartou a z Plzní, tak tam by nám mohli věnovat, aby soupeři mu rozdali červené karty třeba.
Dobře, Svoboda. Vyškrábl míč na tyčku. Jinak Svoboda se nám jako furt nezlepšil, furt je jenom na jedný hvězdičce s potenciálem 5. Tak snad se to bude zlepšovat, no. Sedlák teď, tahle střela mu moc nevyšla. No, Svoboda přichystal, nebo si připsal svůj druhý zákrok. Což je dobře, no. Čím víc zákroků, tím víc teoreticky by se mohl zlepšovat. Nevím, jak to funguje, to zlepšování těch hráčů. Ale je mi divný, že jako v 16 letech v druhé lize odchytal 90% zápasů. Že skutečně náš druhý brankář, myslím, za celou loňskou sezónu odchytal se jenom 5 zápasů. Všechno ostatní chytal Svoboda, no. Tak těžko říct. Tak máme tady polčas. Jako zatím jsme toho moc neviděli, no. Krom tý penalty. Tak budeme střídat, 55. minuta. Dohry jde náš zabiják, koukám Fabry už je na tom docela špatně. Takže vlevo půjde. Přichystal doprava dáme. Tady hráče. Magera. Ještě někdo na tom hůř, Krejčí možná, tak vyměníme i Krejčího. Tak. Tak útok jsme podpořili na 100%. Tak teď už jenom věřit v gól. Takže by z rohu, bohužel ani teď. No jako nečekal jsem, že bychom teda jako první zápas měli hned vyhrát třeba jako 5-0. To jako určitě ne, ale aspoň
ty dva góly si myslím, že bychom dál mohli. Nicméně tohle je útok na druhé straně Jihlavy. A je to gól na 1-1. Ajajaj. Ajajaj. Zkusíme hrát víc útočný fotbal na těch posledních 10 minut. Už to vypadá blbě, no. Posledních pár vteřinek. Jihlava má ještě šanci. Pět vteřin. Tenhle nákup dopředu je bohužel nikam. A je konec. Takže z prvního zápasu máme jeden bod. Bohužel teda, no. Bohužel. Tak a už by ten scout nám mohl něco jako říct. Kam proč scoutuješ tohle? Když jsme ti dali asi 6 hráčů nebo kolik. Možná je 10. Když koukám, tady ofenzivní záložník má 4. Čí nabídku? Ale zkusíme to? Za kolik by k nám mohl jít? Já nevím, když zkusím jako... Má hodnotu 2-4. Za přijatelnou. Jako vážně. Tak zkusíme. Zkusíme, co to je za hráče. Už nám ho doporučuje scout. Umístění v horní polovině. Ale můžeme se jako o to pokusit. Koukám, že ale i když jsem ti to škrtnul, tak ti to evidentně nedělá problém. Kámo, tohle nechcem. Dám ti klidně jako víc. Jako jsem zvědavl, co to je za hráče, který k nám tady přijde.
Tak druhý zápas mám s Teplicama. Já se kouknu ještě na ten scouting. Jestli jako už nám hráč vyskautoval ty hráči, co jsme chtěli, ale... Nechcem. Ofenzivní záložník 17 let. Tak moc není ofenzivní záložník. Už by se nám mohl konečně jako scoutovat ty naše hráče. Nevím, proč to nechce dělat. Je tady možná skoutovaný. Tady jsou úplně všechny, co skoutoval, jasně. To je sice moc hezký, ale... Že bychom si tady... Kolik máš? 90 tisíc. To kdyby k nám přišel. Zkusíme tady to útočníka normálně. Když se máš 4 hvězdičky teď aktuální schopnosti, to mi přijde až moc podezřelý, můj klient nemá... Jak nemáme peníze? Když chtěl, tak málo. Chce možná jako mzdu, jako nějak vysokou. Možná to byla ta chyba. Jsem si pořádně nepřečet, kolik chce plát, no. Julio César. OK. To byl by se kámo určitě klíčový hráč. Nejlépe na 5 let. Mzdu. Stávající máš kolik? 5000 měsíčně. Tak když tě máme 6. Tady 30 tisíc pro agenta je navrhovaná. Ty máš na odhadovanou 9 tisíc, jo. Tak zkusíme 9,5. Ježiš, ty jsi to nějak doplnil, kámo. To nechcem. S tím jdi pryč. 210 tisíc. V případě sestupu to dej taky pryč. 4 roky byť můžou. 12 tisíc bychom měli utáhnout, ne? Máme 800 tisíc na přestupy.
OK, tak to se mu nelíbilo, tak nic. Budem zkoušet dál. Kamoka, můžeš jít, takže první hráče jsme prodali. Žádný otázky nechceme odpovídat. Tak, ukládání hry, super, to se nám fakt hodí v tenhle moment. Tak, už by se to mohlo doložit konečně. Tak, super.
Tak. Nový licence. My jsme mohli. Mohli bychom zlepšit naše týmy, nebo naše trenéry. Tak, 19. střelec, to vlastně nechcem. Si určitě ne. Rychlý ho můžeme vyskoutovat. Jo, další zápas pak budeme mít s Karvinou, a to už to nevím, jak dneska stihneme. Tak Peko proti Teplicem bych zvolil nejspíš 4-3-3. Zkusíme to hrát trošku víc defenzivnějc. Že nejspíš se to asi přehodíme jako rovnou. Záložník 24 let. Z PSV, ten bude drahý, ne? 7 milionů, proč nám to vůbec nabízí jakovýhle hráče? Proč bych je skoutoval, když na ně nemáme peníze, že?
Kámo. Lovren. Super. Díky, že jsi nám vyskoval toho Lovrena. Je normálně, se budu muset na ty hráče snad podívat sám? Který jsme tady jako skoutovali. Či tohle jako mě přijde jako skoro nemožný. Může by to fakt trvalo tak dlouho. Fakt, že to ještě není, jo. Jihlava remizuje druhý zápas v řadě s Příbramí. Tak jako jako podle kurzu jsme měli být jako vyrovnaný soupeř. Rubio k nám chce přistoupit, ok. Přijmout. Však to možná, wow, čekej. To možná Rubio má fakt 4 hvězdičky potenciál, má na 4,5. OK. No tak to možná zkusíme hrát teda ještě nakonec jednou 4-2-3-1. Jestli to zkusíme. S tím laborcem bychom teoreticky to mohli zvládnout úplně krásně. Možná budeme hrát od začátku takhle. A jak to nejspíš necháme. No. To snad vypadá i dobře.
Tak, dočkal zranen, co? To je v pohode. Sparta vyhrál 1-0, Baník prohrál po druhé, s Duklou dokonce. Tak, máme tady zápas s Teplicema, no jako jsem poprvé zvědav, jestli ale zápas dokážem vyhrát. Už by nás to mohl konečně pustit do toho zápasu, no. Nevím, co, na co čekáme. Že Boleslav podepisuje nějaký nový hráče. Tak, konečně můžeme jít do toho zápasu. Že tým necháme takhle, akorát změníme Helešice ještě za Soukupa. Tak ty nemáš číslo dresu, jak dostaneš 19. No a pojďme doufat v nějaký ten bodík.
Tak, další rok proti nám. No a to gól. Dokonce je vlastňák. To nám to fakt začíná proti těm Teplicům. Máme přímák, ale pouze z boku branky. No je to 2-0 pro Teplice. Tady náš brankář se ani o nic nepokoušel. Jako myslím si, že to zákrok mohl být poměrně i lehký, ale bohužel. Tak uvidíme, jak se nám podaří druhý poločas. No, ale myslím si, že asi moc dobře ne, ale uvidíme, co naše hráče vykouzdí. Je tady Krejčí, přichystal a je to gól. Snížil na 2-1. Jsem se ale proč Krejčí nestřílí, ale pěkná asistence. Tak uvidíme, pojďme borci. Je tady znovu Krejčí, ale netrefil branku. Dobře, Soukup, nějaký centr, ale bohužel nenašel naše útočníka.
Rubio. Znovu Rubio a pěkná střela. Pojďme vystřídat. Rybička jde pryč. Magera do hry. Dobrý, tohle pro nás dopadlo fajn. Už máme 25 minut. A to, aby jsme se pokusili střelit aspoň ještě jeden gol. Že by stála akce? Protože asi ne. Chýla centruje, tam je znovu přichystal, co chybělo, a mohli jsme vyrovnat na 2-2. Další střela, ale bohužel brankář chytá. No už to nevidím jako moc pozitivně, 9 minut do konce. Tři minutky nastavení. No.
Škoda. Tady by to byla pěkná přihrávka na Mageru. Teda na Maregu. Tak si myslím, že by to... Teda na Mageru, ty vole, už. Vše, už jsem z toho fakt zmaten. Bohužel dostáváme gól. Takže už tam ta přihrávka nemá k ničemu. Neráž dostaneš, jak se říká. Tak, 3 minutky na straně jsou pryč. No a máme konec zápasu. Myslím si, že ani nestačíme hodit out. Je tomu tak. Takže druhý zápas prohráváme, zatím to teda ze 2 zápasů nevypadá moc dobře. Ale uvidíme, jak to bude dál. Každopádně dneska už to bude vše. No a nejspíš to uděláme tak, že já budu pár zápasů si odehrou vždycky za kameru, protože mi přišla ta první sezona strašně dlouhá, co se týče streamů. Takže si dejme tomu, kouknem na rozvrh. Ještě kouknu na nároďák, kdy hrem. Nároďák hrajeme 7.9. Takže tady se máme rozvrh 7.9. Jasně, to je tady. No, to by teoreticky asi i šlo, že já si, pravda, že příště hrám s tou Spartou z Plzní s Jabloncem, no, ale asi bych to tak viděl, že tady ty těch 2, 4, 5 zápasů se odehrou za kamerou a příště se uvidíme u nároďáků, tak tam máme Slovácko, Olomouc, Ostravu, myslím, že jsou taky docela pěkný zápasy a Slávie. Takže jo, já vám dneska děkuji, že jste přišli, no a uvidíme se příště, zatím se mi dá čus.